Da dam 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 dam. Poutníci online. Tak, jak vypadá taková oddílová vlajka? Tak visí nebo vlaje, když se poštěstí na stožáru v zátoce Pláťat, případně při nějakých velkých událostech, třeba přijímání rádců do na postrádce, když prošli stezku rádce. Vypadá zhruba takhle, nebo možná bude vypadat jinak, když bude třeba nová, ale každý oddíl má takovou nějakou svoji vlajku. Většinou tady má i věci, kterýma se to chytá, aby to šlo vyjet, aby to vyjelo nahoru na ten stožár, protože hloupostí mít dole. Když jsou vlajky svěšený třeba jenom na půl, tak to znamená, že nějaký velký smutek a jsou takzvaně na půl žerdi. A je to jeden z takových symbolů, úplně stejně jako to máte v republice. Tak taky máme státní vlajku, každý stát jí má a hodně právě oddílu má nějakou svoji vlajku a váží si. Jak vidíte, tak je tam náš znak, což je taky dost častý jev takhle u vlajek, ne každý to tak musí mít, ale my jsme si to tak zvolili. Jsou tady dvě bodky a nápis Poutníci a ten obrys, takže je jasný, že to patří k nám. No a ve chvíli, kdy se vyvěšuje, tak všichni stojí v pozoru, to vám teďka ukážu. Máme tu bordel, ale samozřejmě ruce máte podél těla, stojíte s nohama nějak inteligentně, nikdo nebude stát, že takhle, protože to je hulvácký, ale stojíte v pozoru víceméně, koukáte se na to, jak ta vlajka vyjíždí a máte ruku na prsou. Takže tohle je postoj. A povšimli jste si, že mlčím, že se mimika nehýbe, nesměju se, nebrečím, nepřeháním to, ale prostě stojím. Koukám se, jak ta vlajka vyjíždí velice důstojně. Samozřejmě ty lidi, kteří věšejí, tak to mají nějakým způsobem, co znáte z táboru, vyjasnění, kdo co dělá, že někdo to drží, někdo to věší. Rozhodně ve chvíli, kdy se věší vlajka na stožár, tak někdo přichytne a teď ona vyjíždí a někdo ji drží. Přesně tohle, co se mi stalo, tak by se nemělo dít, ale pokud se tak děje, tak to je tam ten člověk, který to tam drží. Když to vypadne, tak se, a to se mně naštěstí nestalo, rozhodně nesmí dotknout země, protože jednak by se ušpinila, jednak je to braný jako neúcta k té vlajce. A na nocí teda svěšujeme dolů, ne každý oddíl to dělá, my to tak máme, že zahajujeme a ukončujeme den. A pak ji uchováváme nějak v klidu. Teďka je zrovna vyprná, tak se ještě musí vyžehlit, ale možná už je taková hodně použitá, už slouží 10 let, tak už má řadu táborů za sebou, tak možná někdy uděláme nějakou novou, která bude vypadat velice podobně. No a slouží nám k tomu, aby nám prostě připomínala, kdo jsme. Tak to je naše oddílová vlajka. Jsem rád, že víte, co to je a k čemu slouží. Máte splněný bod, pokud to jste schopni někomu říct a určitě se pustíte do dalších.